Váš nový Renault Clio je vybaven systémem upozorňování na bezpečnou vzdálenost. Informace o okolí vozu sbírá kamera umístěná na čelním skle za vnitřním zpětným zrcátkem a radar, který se nachází v předním nárazníku. Funkce upozorňování na bezpečnou vzdálenost vás v reálném čase informuje o odstupu, který máte od vozidla jedoucího vpředu. Tímto způsobem dokážete při jízdě udržovat ideální bezpečný odstup. Výstrahu si můžete aktivovat nebo deaktivovat stiskem nastavení, na kartě vozidlo, zvolte asistenční systémy, poté sledování odstupu. Aktivovaný asistenční systém funguje při jízdě rychlostí přibližně od 30 do 200 km za hodinu. Pokud se objeví tento obrázek bez vozidla, je funkce aktivní, avšak před vámi není detekováno žádné vozidlo. Pokud se v symbolu objeví vozidlo, kamera a radar zaznamenaly před vámi vozidlo. Pokud se zobrazuje zeleně, pro vaši aktuální rychlost udržujete bezpečný odstup více než 2 sekundy bez ohledu na vaši rychlost. Pokud změní barvu na oranžovou, váš odstup je s ohledem na aktuální rychlost nedostatečný. Na zabránění srážky s vozidlem jedoucím před vámi máte čas 1 až 2 sekundy. Musíte okamžitě zpomalit a zvýšit tak odstup od vozidla jedoucího před vámi. Pokud kontrolka změní barvu na červenou, máte velmi nedostatečný odstup nejvýše 1 sekundu od vozidla před vámi. Prudce zpomalte či zabrzděte. Pokud bliká červená kontrolka. Na nouzovou reakci máte čas kratší než půl sekundy. Situace je kritická. Aby bylo zajištěno správné fungování systému, zkontrolujte, že kamera ani radar nejsou zaneseny nečistotami, blátem nebo sněhem. Uvědomte si, že systém upozorňování na bezpečnou vzdálenost slouží pouze jako pomůcka a nenahrazuje trvalou pozornost vás jako řidiče. Má pouze informační funkci. Neustále si udržujte plnou kontrolu nad vozidlem a při jízdě sledujte své okolí. Na správné fungování systému mají vliv jisté podmínky, například sníh nebo mlha. V tom případě se na přístroje desce objeví tato kontrolka. U nového Renaultu Clio oceníte klid, který vám zajistí funkce upozorňování na bezpečnou vzdálenost, a to zvláště za podmínek husté dopravy na dálnicích a hlavních silnicích. Šťastnou jízdu novým Renaultem Clio.